A já bych poprosil, jestli tady někde v okolí je Vítek Jedlička, tak bych ho poprosil další náš eurokandidát, no to zní hrozně, my máme eurokandidáty. Já budu radši říkat kandidát do voleb do Evropského parlamentu. Jinak také provozovatel velmi podnětného serveru Reformy.cz, kde si můžete poslechnout a podívat se na videa například z Evropského parlamentu, a to prosím s českými titulky. Vítek Jedlička. Zdravím vás všechny. Já, když jsem tady jel teďka předevčírem vlastně okolo Andělu, tak tam byl velký billboard Okamury a bylo tam proti imigrantům a tam to někdo přeškrt a dal proti Japoncům. A mě to inspirovalo, abych napsal vlastně seznam všech absurdit, které v této kampani naše politická konkurence prezentuje. A jedno z toho je právě to, že si pan Japonec Okamura založil svoji kampaň na boji proti imigrantům a jako lídra své strany si vybral paní Samkovou, která měla Roma za manžela, proti kterým se taky vymezujou. Další taková absurdita je, že ze tří stran, které mají největší šanci zvítězit v letošních eurovolbách, nebyla členkou předlistoporové KSČ pouze lídrině komunistické strany. Další absurdita je, že Babiš se stal mediálním miláčkem, protože ušetřil za nákup kancelářského papíru, zatímco naše auta jezdí na biopaliva, které sám vyloboval. Čtvrtá taková absurdita je, a ta mě připadne jedna z nejtvrdších vůbec, je, že hlavním tématem pana Teličky do voleb je změna špatně vyjednaných podmínek pro české zemědělce, které sám vyjednal. Zajímavá taky věc, a většina členů ODS to neví, teď jsem to právě testoval jsem to na tom stánku tady, co bojují proti euru, tak kampaň ODS brojí proti unijní podpoře obnovitelných zdrojů, kterou sami v českém parlamentu schválili. Nevadí jim ani vést kampaň proti evropskému stabilizačnímu mechanismu, kvůli němuž budeme muset platit 350 miliard korun za krach eura. A oni to sami ani neví, že jo, když u toho stánku stojí, že tu věc sami podpořili. A další taková zajímavost, možná jste si to nevšimli, ale pan Pospíšil byl ještě nedávno členem ODS, málem se stal jejím lídrem a najednou kandiduje, a ODS má být eurorealistická strana, a najednou ten pan Pospíšil kandiduje za stranu TOP 09, která se dá spíš nazvat eurofilní, tak to mě, pan Pospíšil, to je kandidát původně ODS a teďka TOP 09. A poslední vlastně takový paradox je, a to je, myslím, paradox, který je pro nás pozitivní, je, že největší šanci tyhle volby mají právě šanci vyhrát ty strany, které si myslí, že ten Brusel je zbytečná instituce, že bychom se bez Evropské unie obešli. A je podle celé řady průzkumů, že Nigel Farage posílí, že strany po celé Evropě posílí, které si myslí, že unie je zbytečná instituce, bez které se obejdeme, tak doufejme, že se to podaří svobodným v těchto eurovolbách. Já to v to pevně věřím a ten průzkum v Lidovkách, který vyšel včera, to pevně potvrzuje, že ta síla té naší strany neustále roste a těch 13%, které jsme dostali, je velmi, velmi optimistických. Takže díky.